Současné mise na měsíc, stejně jako ty předešlé, přinesly lidstvu značné množství informací. Přesto zůstává přirozená družice naší planety v mnoha ohledech záhadou. Dnes se ale podíváme na měsíc z jiného pohledu. Z pohledu ufologů a jejich příznivců, kteří věří, že tato družice je ve skutečnosti umělá a byla postavena vyspělou mimozemskou civilizací jako studijní observatoř, ze které mohou dokumentovat naše chování. Důvodů, proč by tomu tak mohlo být, je hned několik. Jedni se domnívají, že mimozemské bytosti studují naše chování, další si myslí, že o naši společnost nemají zájem, protože nechápou naše rasové interakce. Měsíc tak slouží jako pomyslná strážná věž, která je upozorní v případě, že by lidstvo chtělo opustit Zemi a cestovat vesmírem. Existují také teoretici, kteří tvrdí, že povrch měsíce je tvořen skalní vrstvou, táhnoucí se téměř 5 kilometrů k jeho jádru. Pod touto vrstvou je pak skořápka vyrobená z extrémně odolných chemických složek, která je odolná snad vůči všemu ve vesmíru. Dokonce i výzkumník NASA Robin Brett jednou poznamenal, že zdá se snadnější vysvětlit neexistenci měsíce než jeho existenci. Tady jsou některá podivná fakta, díky nímž mnozí věří, že byl měsíc vlastně postaven od nuly. V roce 1969 vytvořili Spojené státy modul, jehož jediným účelem byla řízená srážka z měsíce. Odborníci chtěli studovat následky tohoto nárazu. Po řízené havárii odborníci pozorovali vlny generované nárazem a byli skutečně ohromeni. Měsíc vydal zvuk připomínající zvuk gigantického zvonu a ozvěna trvala déle než půl hodiny. Ken Johnson, muž, který dohlížel na pořizování snímků a kompletaci informací o řízené srážce, později uvedl, že měsíc se symetricky rozvibroval, jako kdyby měl uvnitř gigantické tlumiče. John Lear, bývalý pilot CIA, velice uznávaný muž a fanoušek fenoménu UFO, prohlásil, že měsíc má více než 250 milionů obyvatel. Ti žijí jak na, tak i pod povrchem měsíce. Veřejnosti jako důkaz poskytl i video, ukazující podrobný popis technologií a městských struktur, které rozhodně nebyly vyrobeny lidmi. V souladu s tím, co říkali jiní vědci a bývalí kosmonauti, vyjádření Lira vyvolává četné otázky o skutečné povaze našeho měsíce. Alexander Ščerbakov a Michail Vasin publikovali v 70. letech článek s názvem Je měsíc výtvorem mimozemské inteligence? V článku kladou mnohdy provokativní otázky a odhalují známá fakta, které popírají jakékoliv logické vysvětlení. Příkladem je povrch měsíce, jediná část, která lze studovat, obsahuje minerály a většinou je tvořen neobvykle tvrdou hmotou. Ukázalo se také, že vzorky odebrané z povrchu naší přirozené družice uchovávají kovové materiály, které se tam sami nemohly vytvořit. Vědci také našli části vysoce zpracovaného uranu. Toho věda nikdy nedosáhla. Ve velkém měřítku se tam také objevují stopy radioaktivních kovů, běžně používaných k produkci plutonia. To vše je důkazem toho, že měsíc není tak neaktivní, jak si myslíme.
Je všeobecně známo, že Měsíc nemá tvrdé jádro, jako jiné planety nebo přirozené družice. Dalším dobře známým faktem je, že Měsíc je starší víc než 4,5 miliardy let. Je tedy starší než Země. Navíc je tak rozdílný v porovnání s jinými přirozenými družicemi, už jen jeho dokonalá oběžná dráha kolem naší planety. Bez ohledu na to, z jakého úhlu se na něj díváme, nastavuje nám jen jednu svou stranu. Dále je tady Titan. Na Zemi jde o velmi vzácný a drahý kov, používaný pro vývoj pokročilých technologií, jako jsou raketoplány nebo ponorky. Na Měsíci se nachází v enormním množství, zejména uvnitř hornin. Podivná fakta, jako jsou ty, které jsem právě řekl, se hromadí každý den a moderní věda je nedokáže vysvětlit. Není se čemu divit, že tedy vznikají teorie, jako je právě tato. Třeba jen nemáme dostatek vědomostí a potřebné technologie, které by nám o Měsíci prozradili víc. Třeba je opravdu umělý a je výsledkem mimozemské inteligence. Konečný úsudek je však na vás.